to testovat. Hej, kámo, mně se tenhle experiment nelíbí. Sorry, Hagi, ale děláme to pro vědu, takže odpalujem a přežije to nebo ne? Hagi, žiješ? Tohle je fake. Hagi Vagi by měl dokázat sníst psa. Běž ho sníst, dělej, Hagi. Tak jo, mám docela hlad. No tak dělej. Já miluju jídlo. Mňam, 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 ten je výborný. Mňam, ten mi chutná. Mňam, Lidi, ono doopravdy snědl. ten byl dobrý. Pravda. Hej, co děláme na střeše? Hagi by měl údajně přežít pád z téhle vysoké budovy, takže já to jdu vyzkoušet. Sorry, kámo, že tě musím zhodit, proto se nacházíme na střeše. Už padá dolů, tak já jdu skočit za ním, snad to přežiju. Letíme, bum. OK, já jsem přežil, a co ty, Hagi? Vypadá to, že taky žije. Au, to bolelo, ale je to pravda. Prý by mělo jít hodit granát do Hagiho pusy a on by pak neměl vybouchnout, takže já to jdu vyzkoušet. Hej, doufám, že nepřijdou všechny zuby. No, v klidu, kámo, snad ne. Musíme mířit přímo do pusy. Tak, to jsem nechtěl, sorry, Hagi. Zkusím to tady odsaď. Hop. O ne, on to nespolknul. Hagi, zdrej. Chápeš, že mě se to do pusy nevleze? Jo, chápu, lež. Údajně by Hagiho Vagio mělo jít před tankem a on tam bude prostě stát, že ho ten tank nedokáže položit na zem. Nevím, jestli to půjde, podle mě nekoukněte se, jak je oproti tomu tanku malají lidi. Hagi, seš ready? Nejsem, ale ty mě stejně neposlechneš a přejedeš mě, jak tě znám. No, Hagi, znáš mě dobře, já to dělám kvůli divákům, takže přejel jsem ho, ale zvedne se, každopádně tohle nefunguje. Prý, když Hagiho přivedu sem a řeknu tady speciální kletbu, tak se promění v Killyho Willyho, takže já to jdu vyzkoušet. Kámo, já se docela bojím bouchala. V klidu, Hagi, je to prostě výzkum, jo? Takže Hagi, proměň se v Killyho Willyho, Killy Willy, Hagi Vagi, Killy Willy, Hagi Vagi, Ne, co se to děje? on se doopravdy proměnil. No, teď vypadám ještě hůř než předtím. To jo, no, potvrzeno. Hagi, budeš mě chránit před policajtama? Jasně, že jo. Údajně by to tak mělo být, ale uvidíme, jestli mi nekecá a nebude se bát. Takže já naštvu nějaký policajty. Tady jsou vojáci. Tak, už do mě jdou, Hagi, pomůžeš mi. Já se bojím, ale jo. Ty se bojíš, ale pomůžeš mi? Počkat, lidi, on mě doopravdy bude chránit? Tenhle mýtus je pravdivý nebo ne? Uvidíme. Hagi, tak mi pojď pomoct, ne, když po mně střílí. Uvidíme, co proti Poldům, na armádu nemá a proti Poldům mi pomůže. Já se bojím. Jak jako, že se bojíš, pojď mě pomoct, Hagi. No tak tohle je fake. Sorry, bouchal, odveď mě pryč. Hagi Vagi by měl být údajně ohnivzdornej. Takže já tady pod něj naliju benzín, tak, všude ho poliju, pořádně se v tom vymáchej, kámo. Paráda. Hej, bouchal, ty mě chceš